Jubilejní 10. vítězství na okruhu v Mostě vybojoval v neděli na mistrovství Evropy tahačů David Vršecký. Bývalý dvojnásobný evropský šampion vyhrál druhou jízdu s handicapovaným startem o necelou půl sekundu před kolegou z týmu Bagira Adamem Lackem. V měřeném tréninku si jezdci Bagiry vyjeli druhou, respektive třetí řadu v pořadí Adam Lacko a David Vršecký. Zklamaní ale nebyli. Už v sobotu ukázali, že to oba v Mostě umí. Navíc je sledoval zřejmě rekordní počet fanoušků, kterých dle prvních odhadů bylo za celý víkend na tribunách téměř 100 000. V první jízdě dojel David Vršecký na 6. místě. Lacko bodoval na bedně jako třetí. Prostě ty si se snažil předjet, ale tady ty dva jezdce předjet je velmi těžké. Tak Kýse jsem se ani nesnažil, protože nám bohužel ujel, ale s Jochenem jsme myslím, sváděli boj celý závod, zkoušel jsem to neustále pořád, ale Jochen je zkušený matador a pohlídal si to a nenechal mi ani centimetr místa, vůbec nikde neudělal chybu. V neděli Lackovi v posledním kole 3 zatáčky před cílem vypověděl službu motor a cílem už jen plachtil. Cílovou čáru protěl na 2. místě David Vršecký a tak se i v neděli opakoval český sen. Další double a 250. vítězství pro Bagiru. Tým Bagira si mosteckými výsledky posílil pozici lídra v čele průběžného pořadí šampionátu konstruktérů. Náskok se zvýšil na 54 bodů.